Všechny zdravím vás u dalšího videa dnešní videa bude. Blendy, ahoj. A dnešní video jíme bramburger, jsme už dostanu. Už musím pytat, čau. Za chvíli přijdu. Ježiši, kocou. Tak ahoj všichni, už jsme tady. A kocou. Tady nám leda. A zase taky přijdu. Močka. Už jsme tu, já jsem byla doma. Takže... No, takže nám lezla tady kocou. Veď kocou dá. No, a když se sem lehnu a za chvíli přijdu. Teď jsem na záchodě. Ve stanu my máme tady záchod koupelnu, že jo. Přesně. Ježiši. A tak už vypáčem. Čau.